šicí a stříhací technologie. Fav Service. Představujeme vám Procat D 8001S. Revoluční řezačku pro velkoobjemovou výrobu, která zaručuje maximální přesnost a efektivitu. Tento stroj je vyvinut a vyroben v Německu pod renomovanou značkou Bulmer, která je lídrem na trhu s automatizovaným systémem pro řezání a manipulaci s materiály. Srdcem Procatu je výkonný oscilující břit, který si poradí s různými materiály, od textilu, kůže přes uhlíková vlákna až po karton. Řezací systém této řady umožňují flexibilní a přesné zpracování dílů, a to při maximální pracovní šířce až 3000 mm a výšce řezu 80 mm. Tento stroj je ideální volbou pro automobilový, nábytkový a oděvní průmysl. Je navržen pro efektivitu a snadnou obsluhu, ať už jde o programování jednoduchých úkolů přímo na řezačce nebo automatizované vrtání a značení. Díky uživatelsky přívětivému rozhraní a intuitivní navigaci je práce se strojem Procat jednoduchá a rychlá. Navíc jeho nízká spotřeba energie a minimalizace odpadního materiálu přispívají k udržitelnosti výroby. Procat je vybaven digitálními lineárními moduly v osách X a Y, integrovaným systémem čištění od odpadního materiálu a podtlakovou turbínou s řízenou frekvencí. Vše je navrženo pro maximální spolehlivost a dlouhodobou životnost. Zjistěte, jak může Procat D 8001S zvýšit vaši produktivitu a snížit náklady. Kontaktujte nás pro více informací nebo osobní konzultaci.